Jaké dojmy máte z dnešního zápasu? Rozpolcený. Samozřejmě díky tomu průběhu bereme remízu, nic jiného nám nezbývá. Ale představovali jsme si to trošičku jinak. Daleko nejvíc mě trápí to, že jsme dneska se báli hrát. A to, na co jsme upozorňovali, to radši ať prohráme, ale prostě tohle to nebyla naše hra. Takže trošičku rozpolcený. Nastoupili jste v optimální sestavě, nebo jste museli udělat nějaké změny oproti původním předpokladům? Bohužel dneska jsme nemohli nastoupit v optimální sestavě, protože nám kvůli karetnímu trestu chyběl Honza Žídek a kvůli zranění zde na Pospěch, takže to byly dvě vynucené změny v sestavě, ale my máme vyrovnaný mužstvo, takže na to se nevymlouváme. Jak byste zhodnotil dnešní zápas? Tak nevstoupili jsme do toho zápasu asi dobře, tak jak jsme chtěli, přišlo mi to z naší strany zbytečně ustrašený. Nehráli jsme to, co jsme chtěli, chtěli jsme hrát kombinační fotbal, což se nám moc nedařilo, spíš jsme to hráli přes dlouhý míče. I když do 15. minuty jsme tam měli nějaký náznaky, kdy jsme mohli skorovat, pak jsme dostali vlastně gola z penalty, kdy po hloupí ruce dostali jsme tady ten gol. Do poločasu jsme, to z naší strany bylo taky hektický, i začátka druhý, on přišla, že tam byla zbytečná hektika, že jsme to chtěli strhnout najednou to urvat a otočit ten zápas. Přišel bohužel druhý nešťastný gol, kdy mě to tečovalo ještě o hlavu a šlo to za mě, než 2-0. Pak jsme de facto začali hrát až za stavu 0-2 to, co jsme chtěli. No. Začali jsme hrát kombinačně po zemi, sypali jsme tam jeden centru za druhým a doufali jsme, že to něco vznikne. Dali jsme na 2-1, na 2-2, krásný góly. Myslím si, že jsme šli za vítězstvím, ale už toho času nebylo tolik a už to bylo spíš o tom, jestli nám tam padne třetí gól nebo ne. Náznaky tam byly, myslím si, že 2-3 šance tam byly další na to, aby jsme ten zápas vyhráli. Pomohli vám fanoušci během utkání svým skandováním? Fanoušci byli super, bych jim chtěl poděkovat za to, že přišli vojným počtu a pozbuzovali nás. Byla tam sice pasáž, kdy na nás pískali, ale popravdě jsme si to zasloužili, ten pískot. A pak, když jsme dali gól, tak nás znali až do konce a bych chtěl poděkovat za to, že přišli. Těšíte se na očekávaný zápas s Baníkem Ostrava? Ano, tak pro nás je to asi vrchol. A je to derby slezské, myslím si, že i pro fanoušky, takže my jenom doufáme, že ten výkon náš bude lepší než dnes. A doufáme, že ho budou zvládnout, no. Takže to bude oslava fotbalu a těšíme se určitě na to.